ChatGPT je aktuálně nejznámější a nejpoužívanější nástroj využívající umělou inteligenci. Během prvních 5 dní svého provozu jej začalo využívat 1 milion lidí a dnes jej používá 100 milionů uživatelů. Vítejte u dalšího dílu Futureví. Dnes vám přiblížím, jak funguje ChatGPT, aniž byste museli znát jakékoliv technické pojmy. Úspěch ChatGPT spočívá mimo jiné v tom, že jeho používání je skutečně velmi jednoduché a zvládne to opravdu každý, kdo umí pracovat s internetovým prohlížečem. Jednoduše si otevřete stránku chat.openai.com, vytvoříte si účet a začnete si s ChatGPT psát zprávy. Ten vám pak odpovídá a vy se mnohdy nestačíte divit, protože ty odpovědi zní, jako byste si povídali se skutečným člověkem. A někdy zase to zní spíše, jako byste se chtěli dorozumět s mimozemšťanem, který se jako člověk jenom tváří. A jak to vlastně funguje? Možná jste viděli film Pátý element s Brucem Willisem a Milou Jovovič v roli Lílu. Základem její postavy je božská bytost, která má nadlidské schopnosti. Dokáže se třeba extrémně rychle učit. Ve filmu je hned několik scén, kdy Lílu vstřebá z počítačové encyklopedie ohromné množství vědomostí. Naučí se bojová umění, zjistí, co je to láska i válka a nasaje do sebe informace o celé historii lidstva. ChatGPT sice nemá oranžové vlasy ani žádné tělo, ale obdobně jako Lílu se o našem světě naučil z milionů textů, knih, Wikipedie, článků a obecně informací na internetu. Zvládne si s vámi tedy povídat, jako by to byl mimozemšťan, který ale nikdy nežil na Zemi. Takže sice mnoho věcí nechápe, nemá emoce, ale má načteno více textů, než by byl jakýkoliv člověk schopen pojmout za celý svůj život. Tedy minimálně do té doby, než budeme mít mozkové implantáty s externím diskem a čipem připojeným k internetu. Díky svému jazykovému modelu zvládne ChatGPT dost dobře odhadovat, jaké slovo bude následovat. Když mu dáte otázku, dá vám postupně po slovech odpověď, která podle jeho modelu bude s největší pravděpodobností správná. Vlastně takový autokorekt na steroidech, opřený o velkou část lidského vědění. Může se ale taky šeredně mýlit a tvářit se, že se nic neděje. Podobně jako student na zkoušce, který vůbec neví, která by je, ale snaží se ze sebe dostat nějakou kloudnou odpověď. Tomu se někdy říká halucinování. Jaká jsou další omezení? Je třeba mít na paměti, že v základní verzi má ChatGPT informace jen do roku 2021. Placená verze umožňuje čerpat aktuální informace i z internetu. Tak si to tedy shrňme. ChatGPT je tak trochu mimozemšťan, který se o našem světě naučil z internetu. Je to tak trochu autokorekt a je to tak trochu student, který se snaží hlavně nějak získat zápočet a prolézt. A co se s takovým materiálem dá vůbec dělat? Možná byste se divili, ale je toho docela hodně. Vzhledem k povaze tohoto nástroje dokonce ani sami tvůrci nemohou vědět, k čemu je to dobré a co všechno to dokáže. A neustále se objevují nové a nové příklady použití, kde ChatGPT překvapivě velmi dobře odpovídá nebo vysvětluje. Tak namátkou. Já jej třeba používám často pro úvodní brainstorming. Třeba strukturu tohoto videa mi připravil ChatGPT. Zvládne připravit prezentaci nebo osnovu, jakoukoliv práci s textem, napíše pro vás e-mail, shrne dlouhý článek do pár vět, pomůže vám naplánovat dovolenou, navrhne recept ze surovin, které vám zůstaly v lednici. Můžete jej zkusit využít pro řešení problémů, se kterými se potýkáte. Může vám pomoci najít novou perspektivu, jak se na věci koukat.
Skvěle funguje taky v případě, že se chcete dozvědět něco nového o tématu, o kterém nemáte nejmenší tušení. Tak schválně, zkuste třeba požádat jej, aby vám vysvětlil teorii relativity tak, aby to pochopilo klidně i 5leté dítě. A o tom všem si s ním můžete povídat v češtině, i když v angličtině nabízí mnohdy o dost lepší výsledky, protože byl trénován převážně na anglických textech, kterých je samozřejmě plný internet. Až příště budete hledat něco na Google nebo Seznamu, zkuste se zeptat taky ChatGPT. Je to přelomová služba a já jsem přesvědčen, že podobné služby, založené na principech umělé inteligence, už tady s námi budou na pořád. A budou lepší a lepší. Až jednou, bohužel, budou lepší, než jsme my. Ale pamatujte, zatím je ChatGPT stále velmi snaživý mimozemský student. Ještě poslední věc. Jestli vás to zaujalo, budu rád, když se přihlásíte k odběru videí a podíváte se i na další videa, která tady mám. Děkuji.